že visí na vlásku. Ten vrah je na svobodě a může to udělat zase. Pane Bože. Nevinné oběti. Komisař Wolf na stopě neurvaným zločincům. Kriminální policie. Ty jsi ho musel zabít. Hra na život a na smrt začíná. Kdo z ní odejde jako vítěz? Wolfův revír, Prima, v neděli. Čoči, čoči, fajov, čoně a cokoč. A Gomez Zolc narumpluje na doltece. Jako kdyby se k prachy nedali krást pohodlně. Nikdo není dokonalý, ani o svátcích. Přeji vám všem veselé Vánoce. Celé dny, týdny a měsíce se o něj staráme. Vybíráme pro něj nejlepší chmel, slad a tak. Když zraje, dopřáváme mu čas. Chceme, aby bylo nejlepší. Na konci ho dáváme z ruky jen velmi neradi. Je nám totiž jasné, co s ním uděláte? Staropramen. Jmenuji se Ramon Kelving. Tohle je, co dělám, co moje rodina dělá od nepaměti. Vždy jsem vnímal lano jako tradici naší rodiny. Každá generace pomáhá té další dostat se o kousek dál. Každá překonává strach té minulé.